Co? No Belínku, je tam miminko. Je tam miminky. No co? Nemrace. Takhle ručičku. Takhle ručičku si dáte. Takhle ručičku. Jo. Je. No to je paráda. Ne, nechci. Nechci. Ještě. Viktorko. Ještě se smějeme. Ještě se zasměj. No jo, řekni to Izabelce. Izabel, je tam miminky. Dáš Viktorce ručičku. Dáš Viktorce ručičku. Tak je. No to je paráda. No to je paráda. No co? Vy se směješ? Jo. No Viktorko, no řekni to. Co to je, viď? No co to je? Co to je? No koukej, jak se